A ty jsi byl u kina, vím, že bys u kina ty, kazeťák, měl jsi tam, Ne, dneska. ne, Premasika, ale v té verzi, a ten každý byl se za jedna stáli, vole, a to vole to. Formánek tam byl přetřeba. No si to představila asi pěkně, to by bylo nechutnou. No ale jako típaní vajku, to mě zajímá, protože ten tam neznám. Hele, podívej, to je. Přijete takhle, se všimne, takhle. A jdeš. A takhle, a jede takhle, a jede takhle. A to je Michael, jdeš, vole. Krásná ty rozumná variace! Ale bacha na ní, bacha! Co ti tam čouhá z té nohy? Seno nebo sláma? Seno chrupe. To je hrozný, to je hrozný. To je celý styl, tohle z toho. Jako pak, když se překvápnu sami dneska. Hele, nekecám ti, to je od bráchy přes tátu. Ten náš celý styl toho. S Danielou. Já mám taky hezký. Máš lepší. Ne, fakt, ale ten náš styl rodinný toho. Nebrzdi ho. Ale tam hrajou všechno, ale fakt, jako starý, nový. Já vím, já znám. Všechno jako. Znám Slávka. Celá, akorát, že minulou sobotu Vsadím se, hele, jak Jo, ale já bych v životě za ním neříkala. přijdu, Nebrzdi ho. Slávo, čau, prosím tě.